Tak, ti z vás, kteří vytočili, tak měli letos štěstí, protože opravdu to nebylo nic moc. Každopádně to asi není důležité, aspoň pro mě ne, důležité je zdraví včeliček, aby všechno fungovalo. V tuto chvíli je ale už nutné krmit, aspoň z mýho pohledu. Tedy, co se mě týká, tak opravdu krmím. A to už ve všech včelách, protože přece jenom u mě aspoň snužka není. Tak tady krmím, jak se říká, tak nějak na lajdáka. Dávám sem sáčky s cukrem a ty sáčky s cukrem zalívám vodou. Lepší je vždycky roztok, samozřejmě, je to v této chvíli nejlepší odebíratelný, nejlíp odebíratelný a není v tom vůbec žádný problém. Roztok prostě je vždycky nejlepší, ale já jsem začal přikrmovat a tak už teď tak pokračuju a vzhledem k tomu, že to včelky celkem berou, tady jak vidíte, vzali nádherně, to jsou tři pytlíky, dostal tady asi tak půlka, tři čtvrtě pytlíku. Pobrali to, je důležité vždycky, aby měli přístup k vodě, když už takhle krmíte. Když už jim dáváte takhle sáčky namočeného cukru nebo zalitého vodou, tak je opravdu nutné, aby včely měli přístup vždycky k vodě. A tady zdůrazňuju teda, že já budu krmit roztokem. Teďka prostě akorát v tuto chvíli to musím řešit takhle, ale je nutný hlavně krmit. Nenechat včely bez příkrmu, protože v přírodě na většině míst už jim končí nebo skončila snužka. Tam, kde máte slunečnici, máte štěstí, tam samozřejmě snužka ještě pokračuje. Tak, jak vidíte, nešetřím na nich. No, tady jsem dal cukr zalité vodou nahoru papíry, aby se mě neutopili. A tady jsem jim dal bublinkovou folii, protože tady jsem dal víc vody. Tak aby to pěkně vytvořilo povrch. To je důležité vždycky na povrchu, aby něco bylo, aby se neutopili. O, a krmíme. Na Vysočině sice bývá ještě druhá snužka, ale ta bývá trošku později. Ta bývá, myslím, že za týden, za 14 dní, to je to období. To nosí z lesu, ale medovici, ale oni už by mohli nosit, každopádně teď ju nenosej a pokud vyschnou okolo plodu takový ty koláče, zásob, tak matka nebude klát, takže je nutný opravdu přikrmovat.